Ahoj, tentokrát si ukážeme karetní hru Evoluce o původu druhů, kterou v češtině vydalo Pexy. Tato hra je určená pro 2 až 4 hráče, doporučený věk je 12+, a jedna herní partie by nám měla zabrat půl hodinky až hodinku. V této hře se každý z hráčů bude snažit tvořit co nejvíce zvířecích druhů, tak aby co nejlépe a nejvíce zvládl osídlit zemi. Ale zároveň tyto tvory budeme muset umět nakrmit. V každém kole se vygeneruje nějaké množství potravy. No a aby nám přežili do kola dalšího a nevymřeli nám dané druhy, budeme je muset nakrmit dostatečnou potravou. Budeme moct tvořit travce, vodní živočichy, soupeřům dávat nějaké parazity, nebo právě dravci ty soupeřový zvířata požírat. No prostě takový pořádný zvířecí maglajs. Tak se mrknem na to, co krývá krabice. Máme tu pravidla. Pravidla jsou česká a zároveň slovenská, takže tady první půlka brožurky je v češtině, dokonce i s příkladem hry prvního kola. No a tady od půlky nám pak už začíná slovenská verze pravidel, včetně příkladů, a na konci pak máme přeložené jednotlivé schopnosti právě do slovenštiny, jinak standardně v češtině jsou na kartách. Takže to máme pravidla. Další, co tu máme, tak je kupa hracích karet. Hrací karty nám slouží na dvojí. Pokud je budeme vykládat rubem vzhůru, tak tím tvoříme nové živočichy, nová zvířátka, nové tvory, které budeme mít ve své herní portfolii. Takže můžeme mít zvířat v podstatě kolik chceme, ale zároveň, aby jsme je zvládli uživit. No a pokud budeme chtět karty zahrát lícem, tak se bude jednat už o jednotlivé atributy, schopnosti, nějaké vývojové prvky, které přidělíme těm svým tvorům. Každá karta úplně ne, ale většina karet je takhle tak oboustranných a právě podle toho, jakou stranou je zahrajeme, tak takovou dovednost nám danému zvířeti přiřadí. Tak karty fungují tak, že máme teda jedno zvíře, a pod něho takhle tak můžeme skládat jeho další schopnosti. Tak komunikace zase zrovna dáváme si dvě. Takže pak nám budou moci tvorové a i mezi sebou spolupracovat. Každopádně takhle tak tam můžeme dávat k jednému zvířeti jednotlivé schopnosti. Tak kdykoliv tam máme něco, co nám přidává tady +1, tak to zvyšuje požadavek potravy daného druhu. Což znamená, že musíme získat o tolik víc potravy, aby nám daný druh přežil. Standardně pro přežití stačí jedna potrava, no ale když nám tady nějaký soupeř šoupne parazita rázem, bude chtít daný tvor už 3 potravy, aby nám přežil. Pokud k tomu bude masožravcem, takže tím, kdo loví zvířata, hnedka to bude 4. A podobně. Tak, vidíme tu například tukovou tkáň, to je schopnost, která nám umožní získanou potravu, kterou v tom daném kole nevyužijeme, přeměnit na tukovou tkáň, kterou pak následně v nějakých hladových dobách můžeme spotřebovat. Můžeme se stát tvorem, který je velký, má vysokou hmotnost, budeme chtět více jídla, ale zároveň se tím budeme bránit proti masožravcům, kteří jsou malí. Tak, můžeme se naučit plavat, tím se zase můžeme bránit proti masožravcům, kteří jsou suchozemští a plavat neumí. Různé dovednosti schovávání se, můžeme mezi sebou spolupracovat jednotlivé druhy, takže si navzájem budou zajišťovat potravu, nebo můžou mezi sebou mít symbiózu, která nám právě
navzájem nějak brání, pomáhá získávat potravu, ale máme tu třeba i mrchožrouta, který, když nám nějaký ten masožravec uloví zvíře, tak i mrchožrout se na tom trochu nají. Můžeme krát potravu. Maskovat se. Zahrabávat se. No a spousty takovýchhle vlastností, které v podstatě brání nebo snaží se bránit tomu, aby nás někdo zvládl sežrát, případně nám pomáhají obstarat si potravu, aby jsme nevymřeli. Nebo naopak nějaké útočné, jsou tam i prvky, aby jsme se navzájem žrali nebo ničili třeba nevyužitou potravu a tím ostatním snižovali možnost se něčeho nakrmit. Tak, to máme celý balík karet. Jdeme se mrknout na to, co je v krabici dál. Další, co tu je, tak jsou žetony potravy. Jsou takhle plastové takové disky, kdy červená potrava je standardní, která nám bude přidělena náhodou hry, hodem kostkou a řeknou nám vlastně, jaký ten rok, to dané období byla úroda, takže kolik je vlastně potravy, která se dá jako standardně sníst. Žluté žetony, to budou ty tukové zásoby, takže můžeme pak nějakou potravu přeměnit právě na žlutý, který nám bude na daném zvířátku ležet. No a až bude nějaké zvířátko hladovět, tak nám může zase zpátky zhubnout a tím se nakrmit z vlastních tukových zásob. A poslední modrá, to je potrava, která se dá získat navíc v rámci nějakých schopností. No a poslední, co tu máme, tak jsou šestistěné klasické kostky. Kterými se hází a určuje právě, kolik v daném období byla úroda. Háže se počtem kostek podle toho, kolik hraje hráčů, je to modifikováno, plus případně ještě jsou tam nějaké přičítání. Například ve dvou hráčích se hraje, hází jednou kostkou, plus se vždycky přičtou dvě jídla, takže vždycky budou alespoň tři a maximálně osm. No a to už je celý obsah hry Evoluce o původu druhů. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!